Když v 10. minutě poslal žluto-modré do vedení a teď už je vyrovnáno. Litvínov se po zásluze dočkává vyrovnávací branky. Teď to byla taková nenápadná střela od modré. Čiliak toho zřejmě příliš neviděl. Bylo to spoza dva zlínské hráče. Uvidíme, kdo byl autorem. Vypadá to zatím na Michala Trávnička. Trávníček to určitě nebyl. To Jánošík, ale nevím, jestli nebyla ještě teď Juraje Miku.